Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Zeta s novou hrou a novou sérií, která je ze hry Total War Warhammer 2. Konečně, dočkali jsme se druhý Warhammeru, respektive druhá část Warhammeru, protože výváři to plánují udělat nějak podobně, jako je u StarCraftu 2. Kdy postupně vycházely jednotlivé části, které jsou tři, nebo byly tři, tady jsou taky tři části. Měli jsme Warhammer 1, ve kterém byly v základu čtyři rasy, byly čtyři, no když nepočítáme ten pitomej předobjednávkovej DLC pack pro chaos. A teďka jsou také čtyři a budou za rok, myslím, že za rok asi teoreticky, že? Do roka a do dne, vyjde další Warhammer, tedy Warhammer 3. A tyhle hry se postupně budou spojovat do jedné obrovské hry, stejně jako právě u StarCraftu 2, a vytvoří se jedna šíleně mega kampaňová mapa, kde pokud se nepletu, by mělo být až 117 frakcí nebo prostě nějaký takovýhle šílený číslo. No, znamená to jednak, že budeme mít plný svět Warhammer pod našima rukama, respektive pod naší myší a klávesnicí, a bude to super. Jednak to znamená to, že utratíme 3x60 €, pokud to kupujeme samozřejmě hned, jak to vyjde, plus dalších ještě minimálně u každé hry 60 € za, nebo 50-40 € za DLC balíček. Takže taky, ale budiš, máme tady Warhammer 2, dlouho jsem na to čekal, hudba je teďka úplně dramatická, pojďme si dát kampaň, ona byla nějaká beta, že jo, já nevím, jestli bylo uzavřený, otevřený nebo co, vím, že spousta lidí to hrálo, nevím, jak se do toho dostali, nějak jsem se o to ani úplně nezajímal a ani jsem tak nějak jako nesledoval ty mechaniky té hry, protože samozřejmě jako vždy chci být překvapen v té hře, nechci jako všechno znát, ještě než to vůbec hraju, to je takový trošku, to se mi zdá jako nesmysl, chci to objevovat v té hře, to je kouzlo hry, že jo, samozřejmě. No a dáme si novou kampaň a myslím, že většina z vás ví teda, za co chci hrát, což jsou Skaveni, ale pojďme se podívat ještě v rychlosti, co je tady za další rasy. Jsou zde celkem čtyři rasy, vznešení elfové, temní elfové, lizardmeni a Skaveni, takže vznešení elfové mají, každá ta frakce má dva hrdiny, respektive dvě svý frakce, no každá ta rasa má dvě svý frakce, za který můžete hrát a samozřejmě každá má nějaký svý specifika. A něco takového. Takže tady máme znešený elfy, který vede Tyrion, to je slabší kampaň, takže to bude asi jakoby do začátku, pokud jste to nějak moc nehráli, ten Warhammer, nebo máte radši takovou jakoby lehčí výzvu. Pak je zde Teklis, což je jeden z největších mágů a kouzelníků, no mágů v podstatě, v celém Warhammeru světě. To je fakt největší borec. A to už je těžší kampaň. Pak zde máme Lizardmeny, ještěři, to pojmenovali, který vůbec neznám v podstatě. Nikdy jsem se o ně nějak nezajímal a fakt nevím, o co jako tam go, samozřejmě jako dinosauři a ještěrky, dobře budíš, ale vůbec mě to nějak nikdy tohleto nebralo, tahle rasa. A pak zde máme temný elfy, tady je Malekith, což je taková jakoby... Já nevím, mě vždycky přišli temní elfové a vznešení elfové to sami, akorát jedni byli hodní, druhý zlí, no. Prostě až moc podobný a strašně jakoby rozpolovaný rasy. Takže Malekith je něco jako Teklis, jo, je podobný drsňák. A pak zde máme Moraty. Myslím, že spousta lidí, kteří jsou hodně zabředlí do toho loreu Warhammeru, tak budou znát všechny ty hrdiny, já jich moc neznám, já jsem jenom zklamán, že jedním z vůdců Skavenů není šedý věštec Tankol. Hlavní to postava mnoha knih, největší z šedých věžců a není zde. Vede zde Kvík Hlavober, dobře, máme tady dva klany, jo. Skaveni, pokud to nevíte, se rozdělují na klany, každý klan se většinou zabývá jakoby něčím specifickým. Oni to nepřekládali, což je trošku pro mě problém, protože já jak čtu teďka ty knížky, tak tam je to všechno přeložené do češtiny. Klan Mors, nevím jestli to je klan tvůrců, asi to bude klan tvůrců. A to jsou prostě Skaveni, kteří vytvářejí víceméně nějaký zajímavý vynálezy. Jo, tady máme plamenomet, máme tady nějaký to kolo a různý i tyhle ty obludy. Pak zde máme klan Pestilence, to prostě nevím, proč to nepřeložili. Klan Morová rána se to jmenuje. A to, jak název jejich
organizace napovídá, tak jsou skaveni, kteří prostě mají rádi mor a všemožný nemoce. Taky k tomu mají taky kotle různý. Jeden z nejznámějších kotlů je kotel tisíců morů, nebo tak nějak se to jmenuje, který se snažili kdysi vypustit. V Nulnu, ale Gotrek a Felix jim v tom zabránili. Slavná to bitva na hřbitově. No, každý má samozřejmě svý specifika, každý má nějaký svý bonusy, ale já jsem se rozhodl, že bychom si mohli zahrát za klan Mors, protože se mi líbí, mají nějaký ty váleční havěti a mají tady vrhač varpového ohně. Což varpový oheň, já myslím, že by to měl být chaotitový oheň, ne sakra, měl by to být chaotitový oheň. Oni totiž hodně mají rádi chaotit, jednak ho šňupou jako drogu, jednak z něho dělají všechno možný. A pak zde máme krysí zlobři. Teď už úplně si nejsem jistý, jestli jsou to krysí zlobři jako nějaká extra jednotka, anebo je to to samý, jako je v knížce napsáno krysí lidožrouti, asi to bude to samý. Škoda, že prostě nedrželi ten překlad hry ve stejný úrovni jako... Že se nespojili prostě s těma knihama. Už je přeložený. Takže jestli jsou to, myslím, že jsou to krysí lidožrouti, jako byl třeba Kostilam od Šedý ovečce Tankola, ten měl svého osobního, nebo dva vlastně, protože mu ho Gotrek zabil. A pak zde máme bouřnou havěť, to je speciální havěť, respektive pěchota je havěť, s Kejvenů, s Halpartnami. No, tahle kampaň má výzvu těžkou, což si úplně nejsem jistý, jestli to zvládnu. Víte, jak já to mám s tím Warhammerem, takže uvidíme, jak to bude, ale tahle se mi strašně líbí, tahle frakce. Víc teda, jako ta morová rána je fajn, ale chci si prostě zahrát za tu havěť teďka. Jo? Určitě se třeba podíváme i na další frakce, ale teďka si chci zahrát tuhle klasickou, myslím, že jsou to tvůrci, fakt, že jo. Ty se mi v té knižce tak nějak jako líbily. Ta frakce morová rána mě fascinuje, ale že bych ji jako moc chtěl nějak hrát, to se úplně říct nedá, protože jsou pěkně nechutný. Dáme, máme tady navíc ještě úvod tažení, což bude super, aspoň nám to tak nějak ukáže, vysvětlí a všechno možný. Dáme spustit kampaň a vrhneme se do toho, protože už kecám příliš dlouho. Under the world, they chitter and plan. Watching, waiting. When they emerge, it is a nightmare vision. The Skaven, a ravenous horde of verminous ratmen. They gnaw at the roots of the world like an infected wound. They mean to rule over ruins, for such is the will of their god, the great horned rat. Only the island home of the high elves has remained unscathed. And at its center is the great vortex. A swirling maelstrom that siphons chaos from the world. The Skaven covet its vast power with envious, beady red eyes. The twin-tailed comet is oft seen as an omen, but this time its wake has disturbed the winds of magic. In the secret halls of the Under Empire, the Council of 13 has gathered. A time to scheme of opportunity. I kill dwarf things in Pillar City. No! Clanmores go to Southlands. Hunt for Warpstone. Moors are puppet minion. Pestilence infest Lustria. Yes! But all Warpstone for Council Plan! Come, scribe slave! Work to do! Comet makes elf things weak! Council wants power of the vortex! Just as prophecy demands! So it true! You read markings on the Black Pillar! Then you know we must seek find the Screaming One.
find out how to control the vortex. Oh yes, master. But a large tribute of warp stone will that demon require if we summon him. Return to your assigned clan. Harvest warp stone. Yes, most precipitous of masters. And flee yourself, your impertinence. Oh, it will be done, your worship. Tak to byl takový krásný úvod do pozadí Skavenů, protože tihle krysáci jsou nejenže strašně roztomilí, ale strašně se mezi sebou hádají. Všichni předpokládají, že ten druhý je zradil a samozřejmě všichni se snaží dostat co nejvíc v tom žebříčku hierarchie, který u nich vládne, jak jsme si mohli všimnout, a Rada 13, to je jakoby nejvyšší skupina, která vládne všem a rozhoduje o všem, až na to, že každý z těch vůdců jednotlivých klanů se samozřejmě snaží získat pro sebe slávu a snaží se získat místo v Radě 13 a většinou to dopadá pro Skaveny strašně špatně, když se takhle rozhádají. No, já jsem teďka ještě v rychlosti koukal teda na ten klan Mors, protože nechci kecat, a našel jsem, že klan tvůrců je Mulder, že to je v angličtině, jakoby se to překládá jako klan Mulder, tak úplně si nejsem jistý, kdože to by měl být ten Mors jakoby v překladu, takže když tak dejte vědět do komentářů. A Pestilence, to je jasný, to je morová rána, pak jsou ještě klany Eshin, což jsou takový krychtí zabijáci, takový ninjové víceméně. Pak jsou Skyre, což jsou víceméně inženýři, oni staví různý nějaký vynálezy. A klan tvůrců právě by měl vytvářet různý obludy a takovýhle různý zmutovaný bestie, protože oni mají rádi chaotit a ten chaotit je může zmutovat. Tak. Skvík hlavober. Mají skvělý jména, ještě ke všemu. Hlavatek. Kvík. Ano, rychle, zabít. Ušáky. To the south, the elf things have overrun several ruined settlements and established defensive positions in each. Whatever they are seeking remains a mystery. Though your rapid return brings some welcome additional forces, the situation remains grim. See for yourself. Tak, začátek, jak jsme se mohli asi uhodnout, tak bude těžký. Ano, VASD. A vicious Skaven army emerges into the theater of war, Lord Quick. Each rat you command yearns for the taste of elven blood. Dobře, bude to až takhle jako pro blbce, ten úvod? Nebo jako... OK, to bude asi takhle pro blbce. To se možná neměl dávat. Ha. Ale dědek nám aspoň řekne nějaký pozadí toho všeho. Skaven control of the Southlands rests upon you holding this warren. Což mě docela baví teda. Lord Nordwell will not look kindly on us if Clan Mors lose this lair. No, samozřejmě nemůžeme přijít o Juatek, což je naše sídlo. Your warren is well defended, yet the elves press forward in ever greater numbers. Do not let Juatek fall, Lord Quick. Ne, nedovolíme, aby padl Juatek. Elfí stvůry, haha. Now is the perfect time to attack. Atak!
Good. Now issue an order to engage the enemy, my lord. To je až takhle debil. Protože ten původní, jako, že když jste si začínali kampaň v prvním Warhammeru, tak tam bylo taky tenhle úvod, ale už si nepamatuju teda fakt, jestli byl až takhle pro jakoby takhle těžký začátečníky. Máme tři regimenty kladových krys, což jsou úplně nejobyčejnější z nejobyčejnějších, snad možná ještě si jsou tady otroci dostupní, tak to jsou ještě horší jednotky, ale už, jo, takže já se ani nemůžu podívat na to, co on má. Dobře, tak zautočíme rovnou. Ok, to bude sranda. To jsou lepší. But will be well matched by the agile and deadly foe. Prepare yourself for bloodshed. No, pokud se nemýlím, tak jakoby ta hierarchie těch válečných jednotek nebo těch bojových jednotek, co se pichoty týče, tak postupuje tak nějak od z otroků, úplně jako ty nejobyčejnější. Úplně nevím, jestli jsou tady, ale jakoby v tom světě toho Warhammeru, jo. A světě Skavenů. Pak mají klanový válečníky. A pak to je taková, jako, takový základ, jo, taková páteř té armády. No a pak je třeba válečná havěť. To už je fakt vycvičená armáda Skavenů. A to už je o něčem jiném trošku. A pak samozřejmě spoustu speciálních jednotek. Takže to uvidíme, co všechno tady bude. Hlavně, co všechno poznám z hlediska názvů a men, protože jak tak koukám, tak je to tady trošku jinak přeložený než v knihách. A Je to škoda. Tak, oni mají, Skaveni mají strašně jednu skvělou speciální vlastnost, která se určitě teďka ukáže, protože my jdeme tři regimenty proti třem regimentům, přičemž ty regimenty elfů jsou silnější než naše klanový krysy. A tohle je super, aspoň chtěl nás určitě potopit, Kvíka, mocnýho Kvíka, hlavomena. Neselžeme, ano. Oni si totiž vždycky mysleli, že chtěl někdo zradit. A že proti ním někdo kuje nějaký pikle. Což ve většině případů teda pravda není. Nebo jako je, ale ne v momentě, kdy oni si to myslejí, že to je pravda. Je super, že to teda nabízí takovýhle, aspoň ten tutoriál se nám vyplatí z hlediska toho příběhu, že víme, co si tady Kvík hlavober myslí a nějaký to pozadí toho jeho příběhu. Jasně, dobrý, jdeme dál. Hele, dobrý. Klonové. Přesuneme semhle asi. Ticho, dětku, už vím. Tak, dychtivá. Hele, oni to docela změnili. Teďka já se musím podívat asi semhle, že jo, jasně. Co chceš? Dobře. Jasně. Ano, jdeme zautočit. To, hele, tutoriál upřímně vede až příliš za ručičku. Až příliš to vede za ručičku. Zbytečně. Nechte mě hrát! OK, jdem. Kladový krysy! Super! A jo, prosím tě. Jasně, vím, všechno vím. Ano, zničíme elfáky, ušatý. Super. Co, jaké optimalizace na tom? 60 FPS. Krása. Trošku mě bude štvát ten porost, protože, co si budeme povídat, je to jakoby džungle, ten ostrov.
A oni ten porost úplně neuměli v minulém díle, ale tady vypadá, že je tak jako odfláknutý, že ta kvalita je jako fakt nízká, teda v rámci mýho nastavení, takže by neměl být problém. A ať už se dívám kamkoliv, tak se to drží na 70 FPS. Ale bez se, tady máme elfáky, ušáky. Ano, ano, překvapení, rychle. Ah. Proč by ustupovali, když mají převahu? Vydej se s vojskem do boje, no ty vole, to je nápad. To je nápad. Yes, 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 ano, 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 rychle do boje. Funguje tady kamera? Nefunguje. To byl mod, myslím, že ta cinematic kamera. Musím to si stáhnout. Squeak je strašně dobrý proti jednomu cíli. Hele, nastavit formaci? Konečně! Hoho, Squeak. Haha! Elfák to nerozdýchává nějak. Kvíku, zap elfáka! Ano, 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 zap ho, zap ho. Jak se natočil zády? Chyba. Ah, půlka zdraví v háji. Natočte se, ano, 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 ano. Dozad, dozad. Tak, ano, ano, ano. Utočit! A už drhaj. Ha, nadšenej ten dědek. Ha, takhle nadšenýho jsem ho nikdy neviděl zatím. Dobrý. Je fajn. Ano, pokračuju escapem. Au, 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 au! Zrada! Střelci. A hřídou se v hojných počtech. Ano, ano, ano. Rychle, rychle, rychle. A jako, úplně nemáme šanci zvládnout, aniž bychom dostali posily. A krásnou schopností a vlastností skavených jednotek je, že oni mají speciální jako taký kouzlo, kdy dokáží vyvolat skavení regi... Posily! Ano, ano, ano! Střelecké jednotky, spraky. Move the infantry into your front line. The extra bodies are sorely needed. Čerstvý regiment. Co to přišlo? Kladové krysy. They will fire automatically if the enemy come into range. Ano, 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 rychle, rychle, rychle. Tyhle ty vidláky dáme dopředu, protože ty jsou obyčejní. Kvíku, rychle. Pohní se, Kvíku! Oni jsou to stejný vlastně, v podstatě úplně jednotky. Akorát tohle jsou klasicky jakoby s meči a tamto jsou s kopíma. Each unit should cover the flank of the next. Ano, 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 ano. Attack the sides of your formation or break through to the rear. Už se tady formujeme. Excellent, my lord. Jaký mají dostřel? Bude slabý. Move your infantry out to block the pass and await the enemy's arrival. Do not be tempted out of position. Ne, ne, ne. Akorát já to možná udělám, že posunu lehoulince dopředu. Takhle. Aby byli přímo na okraji toho kopce.
Ale to sice nebude hrát roli, že, ale kdyby se bojovali, tak je lepší, když jste úplně na tom kopci a oni musí bojovat ve svahu, a takže do ní v podstatě jako strčíte a nepřítel vám přepadne, že jo, nebo ztratí rovnováhu a taková kravina. Sice to nebude hrát samozřejmě roli vůbec žádnou tady, ale... víte, co bychom mohli udělat? Krysáci tajně, ano, krysáci by mohli zautočit. Skřídla. Dopředu, ano. Vypadaj suprově. Ještě bychom je mohli asi posunout lehce dopředu. Jsou skrytý? Skrytý, haha. Krysáci. S tím ale bychom pak mohli zautočit, respektive stáhnout tenhle ten regiment a... úplně distanční. A jo, oni jsou jenom střelci, takže distanční režim jim necháme. A samozřejmě větší dostřel mají. Bude bolet trošku. Palte, krysáci! Musíme zabít to jejich vůdce. Kvíku! Na pravý křídlo. Paděnem, projdi řadami své havěti. My asi vyrazíme kupředu za 3, 2, 1... Utak! Be sure to make your presence felt in the coming battle. You have many abilities to rally. Abilities. Now is the time to use them. Ano, co mám za schopnosti? Držte pozice! Obrana v boji zblízka velení, použijeme. Pál. Battle has been joined, my lord. Order your forces forward to envelop the enemy if possible. Do not leave the title. Let's kill! Ale tady to trošku schytávají. Dělejte, zautočte, klanový krysy! Ty střelci mě trošku štvou. Trošku hodně. Zautočte na tohle. Kvíku, musíš zabít to šmejda. Jo, akorát tyhle ty by mohli zautočit na tohle, teda ty si tady nemusí vůbec zabírat tím jejich vůdcem. Slingers, proč útočíte na jejich vůdce, to nevím. Zautočte na tohle. Ano, zautočte. Tak. Kvík by to měl zvládat. Kvíku, ale radši bych byl, kdybys byl ve středu, protože tady bys měl podporovat naše klanové krysy. Je super, že jsme takhle vím padli dozad. Co to je? Krzílí do žrouti. A musí být podle mě oni. Musí být do žrouti. Až na to, že jedna jednotka půjde sem a druhá jednotka jim padne dozad. Jeden regiment takhle. Blá. Nech mě to hrát, vím, co dělám, občas, někdy, mám si světlý chvilky, no. Co docela rychlý, oni samozřejmě nemají jízdu s kejvením, to tady neexistuje, ale mají nějaký rychlejší, no, trošku nám spadli FPS na 50. Regiment dostal zabrat. To bude bolet, elfáky. Ano. Morálka šla do háje totálně, úplně totálně šla do háje.
Tak, kde seš, sakra? Ježiš, já myslím, že je furt tam, jsem to použil úplně mimo. Ale dobré. Tak, ty už drhaj, to znamená, my můžeme... Počkej, ne, vyběžte sem a vy zotočte na tyhle ty parchanty, tak. No, ty už zdrhaj. Trupte k ústupu. Ahaha, ty tam probíhaj. Ty kráso, to je super. Vítězství. Kvík. A hlavober zvítězil. No, paráda, paráda, paráda. Sice teda upřímně jsem nečekal ten úvod takhle, jakoby, až... že vás bude až takhle držet za ručičku. Měli to tam rozdělit, jakože udělat tu příběhovou část toho úvodu a ovládací část úvodu. S tím, že se dá přeskočit to ovládání, když uvidíte, jak se to ovládá. A mně se líbilo, že jsme se dozvěděli o tom Kvíkovi něco a to bylo taky fajn. A o tom, co se tam děje. No, dobře, tak máme tady co? Máme tady to, že hlavní jaková, jakoby surovina, kromě peněz, že jo, finance, jasně, ale surovinou pro Skaveny je... je jídlo. A jídlo ovlivňuje spoustu, v podstatě celou jejich frakci, celou jejich rasu. Pokud máme tak nějak normální stav potravin, tak to znamená, že Skaveny mají k dispozici normální množství potravin. Slabý hladový a silný hodový. Vše jak má být. Super. Máme normální růst. Ale když máme více nadbytek potravin, tak máme větší růst, lepší velení a veřejný pořádek. A pokud máme hojnost potravin, tak to je úplně nejlepší. Ovšem, pokud bychom se dostali do situace, kdy trpíme hladem, tak je to úplně špatný a nedá se to příliš dlouho vydržet. Tak, my můžeme buď to prodat, prodat zajatce, což dělat nikdy nebudeme, můžeme je zotročit, získáme potraviny a velení, anebo můžeme... můžeme zabít a tím doplníme okamžitě stav. Oni mají strašně rychlý doplňování jednotek, což je super. Ale my možná zotročíme, abychom získali potraviny. Tak, protože si myslím, že doplníme docela rychle. No, jsme za chvilku doplněni. Dobře, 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 díky. Tak, nech mě bejt. Super. Výborně, já si myslím, že tady to akorát bude ideální to utnout, protože už toho bylo docela dost, máme krásný první díl, co nejrychleji vyjde díl druhý a další díly, pojďme se rychle ještě přesunout k jedné zásadní věci, která vás jistě zajímá a trápí, a to je pojmenování. Já myslím, že většina z vás už začala psát pojmenování a ještě jste ani nedokoukali díl, pokud se tak stalo, tak vězte, že pojmenování tedy budou, máte tady tři regimenty kopíníků, dva regimenty práčat a dva regimenty krysích zlobrů. Funguje to úplně normálně, jako to vždy fungovalo, s tím, že kdo dřív napíše jméno jednotky, tak jí má. Pište jméno a pište jednotku, jakou chcete. Pokud napíšete jenom jméno a vyber mi nějakou jednotku, tak máte smůlu, prostě napište, já nevím, zubatý krysy, kopíníci, jo, nebo zubatý krysy, práčata a tak dále, jo. Pokud napíšete jenom jméno a nic k tomu, anebo napíšete jméno a že ti to jedno, jakou chceš jednotku, neberu, ok? To je první věc. Druhá věc. Pravidla, samý pravidla, že jo, to je hrozný. Druhá věc. Vzhledem tomu, že Skaveni jsou poměrně... Že jsou frakce, která závisí na počtech, spíš než na kvalitě jednotek, to je jasný. Takže jejich regimenty jsou velký, jejich regimenty často umírají, respektive jsou tak oslabený, že je potřeba je spojovat. A teď jak na to? Já zase nebudu se omezovat v tom, že máte pojmenovaný regimenty, abych je musel spojovat nějakým způsobem, abych je třeba jako nemohl spojovat, protože tenhle Franta má pojmenovaný tenhle regiment, Pepa má tenhle a teď je nemůžu spojit, protože Franta by byl najednou, nebo Pepa by byl najednou bez regimentu, že jo. No, a nadával by mi v komentářích, ale já nemám regiment, no. Jednoduchý to uděláme pravidlo takový. Když budu spojovat regimenty, tak bude... zůstávat, protože to si myslím, že tak v rámci Skavenu jako docela dobrý,
že řekněme, bychom spojovali dva regimenty, jo? Máme 120 jednotek v regimentu. Jeden regiment bude mít třeba 60 vojáků, mu zbyde. Druhý regiment bude mít třeba jenom 30 vojáků, kterých mu zbylo. Jo? A já je spojím. Jak pojmenuju ten regiment? No jednak to můžu udělat podle toho, co tam se objeví, že za jméno, protože občas mi to přijde, že to je náhodně. Ale já to udělám podle toho, který regiment měl více do vojáků. Ten početnější regiment převládne, jo, nad tím slabším. A ten slabší se zařadí do toho početnějšího. Takže pokud by tohle byly zubatý krysy a tohle z toho dlouhý vocasy, jo, dlouhý, tohle je regiment dlouhých vocasů, tohle jsou chlupatý, třeba zubatý krysy, tak zubatý krysy, jelikož měli 60 vojáků v regimentu a vocasy měli jenom 30, tak se to spojí a ten výsledný regiment už budou jenom zubatý krysy. A tam ten regiment hold zanikl, protože nebyl dostatečně silný, aby přetrval. To je jasný, skejvení jsou všechno jen o cíle a o přežití. A pokud nejste dostatečně silný, váš regiment není dostatečně silný, tak máte smůlu a nemáte co dělat. Urazí skejvenů! Tak, první díl je u konce. Já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Díky, že začnete sledovat tuhle sérii, pokud chcete vidět další videa. Tak dejte, já to nikdy neříkám, ale dneska mám nějakou chuť to říct. Dejte dole odběr, dejte like, pokud se vám to líbilo, pokud se vám to nelíbilo, tak ho smula, to se omlouvám, ale je to jak to je. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.